teraz už jeden čas a podívám se na Golmana, podívám se, kde mám volný prostor a zkusím to dát do toho do brány, aby jsme nechvali gol. Jo? Tak pojďte, jdeme na to. Ze zvora. A pak jenom jako kdybych švihl biče, jako když švihám biče. A pak jen nahoru. Dobře, dobře. Dobře, super. Přihlejte se, smrtky se přihlaste, jo? Pojďte, díky, díky. Potom za mnou se přihlaste. Odpoledne. Až točí se. Já nehraju. Promiň.
se mi prostě zalehlo a začalo mě bolet. A dobrý? Jo, už dobrý.